A zde se dostanu ještě jednou Gardovi Zmrhalovi. Na sociálních sítích ho hodně lidí kritizovalo za řešení dvou situací v první půli. Já si myslím, že obě dvě, to že střílelo, nebylo vůbec jako vyřešeno špatně. Tady vidíme, naopak jako mě zaujalo, že velmi dobře si prostě seběhl opravdu do prostoru tady, v téhle z té situaci, když se podíváme. Jak se tam uvolňuje. Sigmáci ho nechytají tady. Mikovi se výborně se podrží na offsideové lajně, aby nebyl offsideu. A teď, jako když se dostavíme, on... Já si myslím, že ta přihrávka tam víceméně, on tam moc neměl komu dát, jo, jako tady ti hráči jsou relativně blízko sebe, navíc by Mika zavírali tady, jestli by to prošlo, to je hodně těžko říct a on už takovéhle střely trefil, jo, takže já mu to úplně za zlé neměl. On potom to konečné vyřešení, to se mu nepovedlo, jo, ale že by měl za zlé, že střílel v téhle pozici. Mohl to trefit na zadní tyč, mohl to golman vyrážet kamkoliv, prostě mohlo se stát leco, vůbec bych jako nějak za tohle to řešení nekritizoval, jo. A kdyby střelil, no jako, on to bylo, říkám, kdyby tam bylo vidět, že tam hráči zbíhali, kdyby to trefil význam bránu a třeba to golman vyrážel, mohlo to být nebezpečné. Myslím, že to bylo od něj v pořádku, tady ještě zpomalený záběr, tady vidíme, prostě tam těžko to mohlo, tam teď Olomoučáci fakt zavírali, no.